Tak, přátelé, stejně jako rudé růže mají své bestsellery, Testarossa, Rhodos, Red Naomi, u bílých to platí také. Vidíte Avalanche. Avalanche pěstuje v této době 18 pěstitelů v Holandsku. Jednu z nejlepších kvalit má Mayer, anebo One Rhine Roses brandu Amazing. Takže tady to je brand Amazing od One Rhine Roses. Takhle vypadají v délce 80 cm ty nejkrásnější Avalanche. Mimochodem nejprodávanější růže na svatby. Bílý Avalanche.